Dobré poledne. Mělo by to být dobré ráno, ale já jsem dneska měla trošku pomalejší start do začátku dne, takže začínám číst až teď. A začínám číst Deník ze dna od Tomáše Řepky. Tuhle knížku já jsem dostala jako takový vtípek od kolegů v práci k narozeninám. A já jsem nejdřív říkala, že to jako absolutně číst nehodlám, že jo, protože to bude hrozný. A pak jsem si řekla, že to můžu zkusit číst a zkusit k tomu natočit vlog, ačkoliv upřímně si vážně nemyslím, že to přečtu celý, protože to nebude... Nevím, jako fakt si to nemyslím, takhle vypadá bez obalu. Takže já jdu začít číst a... Jsem na to zcela upřímně jako docela zvědavá. Jinak teda věnování, jo. Kniha je věnovaná každému, kdo zažil bezmoc, pád i pocit nespravedlnosti. Dobře. Všem spravedlivě i nespravedlivě odsouzeným životem nebo systémem. Mým bratrům ve výkonu trestu, mým fanouškům i těm, co mi pád přáli. Kateřině, která mě naučila, že láska nemusí mít podmínky a život může být dobrý. Chudák nespravedlivě odsouzen a má pocit bezmoci. Och, to je doják už teď. Je tady ještě jako slovo autora na začátek. Nejsem zrovna tím, kdo by měl jít ostatním příkladem. No ne, vážně. Omlouvá se všem, kterým ublížil. Bojovník nemůže před nikým sklonit hlavu, jinak by nebyl bojovník. To jsou moudra, tyjo, z tohohle se fakt jako něco naučím. Ježíši, ne. Ještě tady na začátku jsou tři citáty. Jeden je: kde je světlo, musí nutně být i temnota, od Phyllis C. Cast. Nevím, neznám. Pak je tady jeden Julius Caesar a pak je tady Neil Gaiman. On si dovolil dát citát Neila Gaimana do svý sračkovský knížky, jako vážně. Někdy se zbudíš, někdy tě pád zabije a někdy, když padáš, vzlétneš. Což je fajn, ale... No. Prolog. OK, tak už jsme u prologu, takže já jdu číst a budu vás teda průběžně informovat, co si o tom myslím. Já myslím, že jako, já nechci být zaujatá už do začátku, jo, ale už jenom ty keci, co tam měl na tom začátku. No nic, tak jo, jdeme na to. OK, takže jsem skoro na 30. straně, strana 29. A zatím teda jsme tady jako probrali... rozsudek, kde on samozřejmě je v tom chudák nevině. On jenom věřil svým kamarádům a rodině a co to tady ještě psal. A existují oficiální a neoficiální verze. A on tu neoficiální jednou řekne, takže se jako třeste! Protože on to jako takhle nenechá. Takže prostě, já teda upřímně pořádně ani nevím, za co byl vlastně odsouzený, protože tady jako jenom zmínil zpronevěru a něco o autě, ale já jako tyhle věci absolutně nesleduju, takže z minulosti to nevím a z téhle knížky se to očividně nedozvím, protože proč by v knížce o tom, jak skončil ve vězení, psal o tom, jak skončil ve vězení, že jo? Takže fakt nevím, co přesně se stalo, ale určitě je v tom děsně nevině. Potom tady je teda první den po rozsudku, jak jako je... že jo, paparazzi strašně obtěžovali jeho a jeho asi teda přítelkyni a nevím, jestli jeho dceru nebo dceru té přítelkyně, prostě tak. A potom, jak si odletěli na výlet do Dánska, to je super. Návrat z letiště, jak zase tam byly ty strašný paparazzi. Teďkon tady vzpomínal na Florencii, což jako vzpomínat na to, jak prostě byl ve Florencii hrozně oblíbený a jak lidi říkali, že tam chodí jenom na něj, protože vždycky je baví, co on jako na tom hřišti vymyslí a udělá. Jako, pane bože, aspoň se neplácej po svým vlastním egu do háje ve svojí knížce. No a teď teda jsem v kapitole, nebo v části kapitoly Nástup se blíží, kdy už teda snad konečně půjde do toho vězení. A úplně mě pobavil hned první odstavec tady té části.
kde jako pondělí. Média to ještě nepřestalo bavit, blá, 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 blá. No prostě, že o něm píšou hrozný věci, že je kriminálník, že se nestará o děti, že s ním jako nikdo nevydrží, což podle toho, co tam zmiňoval o bývalých partnerech a tak, možná pravda. Vyslovují se ke mně nuly i lidi, co jsem nikdy v životě neviděl. Fotbalisti, které neznám, nikdy jsem s nimi nehrál a ani bych o to nestál. Ti všichni vědí, co bych měl změnit a co by oni udělali jinak. Útoky nul. A jako já chápu, že ho štvalo, že prostě o něm lidi mluví, jako kdyby ho znali a tak. To jako beru, ale jak arrogantní musí člověk být, aby řekl, že všichni prostě, co se k němu vyjadřují, jsou nuly. Že prostě fotbalisti, se kterými nehrál, jsou nuly prostě. Jako, on je ten nejlepší a oni všichni jsou nuly. Pane bože, ten člověk je tak... No. No, no nic, já jdu pokračovat ve čtení, ale jako... To jeho vyjadřování. Už jenom to, že prostě tam v nějaký větě napsal sem místo jsem. Prostě to jo vynechal, protože proč by jako používal to a hlavně do prčic to nemá žádnýho editora, který by na to přišel. No nic, jdeme dál. OK, jsem na straně 50 a mě úplně hrozně baví tím, že je to jakože deník, že jo, a sice to pravděpodobně bude dost upravovaný, ale je tam hodně znát jeho osobnost. Mě hrozně baví, jak on si jako o sobě něco myslí, ale potom tím vyjadřováním a tím prostě, co tam jako dává za myšlenky, je vidět, že jako je to možná trošku jinak. A prostě on tam jako hodněkrát v těch částech vlastně před tím nástupem do vězení, tak tam jako kolikrát právě zmiňoval, že on je jako plachej, že je introvert, že prostě jako není žádná hvězda nebo něco, že jo. A potom tady konečně teda nastoupil do toho vězení a píše prostě... Já vám ten odstaveček přečtu, jo. Pracně se učím oslovovat všechny bachaře, pane veliteli. Dělají si ze mě legraci, mám tendenci jim tykat. Hlava ještě pořád nechápe, že jsem ve vězení. Tělo se taky vzpírá. Mám chuť křičet a utíkat. Není kam. Všude jsou zdi, mříže a ostnaté dráty. Pozoruju na dozorcích, jak se jim líbí slyšet oslovení pane zrovna z mojí pusy. To je zase prostě totální arogance, že jo? Jako, líbí se jim slyšet oslovení pane zrovna z mojí pusy. Půlce těch lidí je pravděpodobně úplně jedno, co je zač pro boha živýho. Koho to zajímá. Jako jasně, určitě se tam najdou lidi, kteří jako vyloženě prostě se v tom budou vyžívat, že jo, ale tenhle ten jeho přístup prostě, to je tak děsně vtipný. Jak jako, on je chudák, ale zároveň je hrozná hvězda a prostě všichni, že jo, jsou z něj úplně posraný. A taky mě teda jako pobavilo, že asi to bylo v části 2 dny před nástupem, tak jako už se teda chystali, že jo, měl velkou rozločku s kamarádama, kde se požral jako prase, což je taky skvělý, prostě gratuluju. A potom teda, že byli s Kačkou, že jo, už jako spolu v posteli a ve 3 ráno teda jako se probudili a zůstali na sebe jenom koukat, protože prostě intimita vztahů a tak, což to je jako všechno moc hezký. A potom teda, že konečně začal jako mluvit o tom, jak jako je z toho nervózní a jak se bojí a prostě poslední věta a té kapitoly bylo Tomáš Řepka má strach. Jakože doteďka nikdy z ničeho strach neměl, asi těžko, že jo. Prostě, pane bože, potom tam jako, že nějaký kamarád začal brečet a je přece chlap, nevím, jak na to reagovat, jako... Ten člověk je takovej idiot. No, takže už je teda první 2 dny ve vězení s tím, že je na samotce a kuchař je Spartan a jeho fanoušek, takže mu dává jídlo navíc, což je teda jako super. A pak teda, že na stěnu svojí cely vyryl stejně jako všichni ostatní, nebo spousta lidí, co tam byla, tam vyryla věci, že jo. Tak on tam teda vyryl, tady seděl král Prahy, ACS, Tomáš Řepka.
král Prahy, ať jde do... Víte kam. Takže strana 50, jdu ještě jako pokračovat, ale upřímně fakt co nevidím nějak extra růžově s ním, no. Tak jo. Takže, jsem na straně 112 a zrovna začínám kapitolu Měsíc za mnou, takže už tam nějakou dobu je. A já fakt nevím, no, jako docela chápu, proč to má tak nízký hodnocení, protože za prvý teda, OK, je to psaný nespisovnou češtinou na několika místech, na několika zase ne. Nevím, kdo rozhodoval, co a jak bude upravovaný nebo nebude, ale OK. Tím, že to má být jakože deník, tak bych nečekala úplně jako uhlazený vyjadřování. Na druhou stranu bych byla ráda, kdyby tam nebyly ty hrubky a věci, co prostě nejsou česky správně, tak jako kdyby tu větu občas třeba upravili trošku, jenom prostě, aby byla správně, aby jako... No ale nevadí, s tím se tak jako ještě dá relativně počítat. Co je takový jako za těch 100 stránek docela zjevný, je, že on prostě mele, ale v podstatě nic neřekne. Takže jako jo, prostě občas tam řekne něco praktického z toho, jak probíhá ten život ve vězení, ale jako skoro nic. Spíš prostě tam přemítá hrozně jako filozoficky nad tím, jak jako některý lidi jsou v tom vězení prostě radši, protože stejně měli hrozný start do života a pro ně jako je vězení vlastně jediný východisko a že stejně jako až půjdou ven, tak udělají zase další zločin, aby skončili zase vevnitř a jako ano, to všichni víme, že jo. To jako není žádná úžasná převratná myšlenka. A jinak tak nějak prostě pořád tam rozebírá věci, ale přitom jako fakt neřekne ve výsledku vlastně nic, rozebírá tam svoje pocity, ale taky vlastně neřekne nic, potom stejně skončí u toho, že je tam akorát nuda a že prostě nemá co dělat. Za tu dobu ho teda převezli z Ruzyně do Nabory, do Plzně, takže z prvních pár kapitol, kdy byl sám na celé a tak nějak jako v poklidu si to tam prožíval, četl si knížky a tak, tak teďko je teda na celé s dalšíma třema lidma a navíc teda tam mají jakoby víc prostě společného času, kdy jsou jako všichni vypuštěni do jednoho prostoru, takže tam má jako víc interakcí, ale stejně se vlastně o těch lidech nic nedozvíme, jenom jeho názory a jeho neustálý opakování, že on už nikoho nesoudí, že prostě i když je někdo zloděj nebo feťák nebo cokoliv, za co tam skončil, tak jako on už prostě jako předsudky nemá, protože je hrozně poučený, protože byl ve vězení a vidí, že ty lidi jsou taky prostě jako lidi. Jako wow. Byla tam jedna část intermezzo psaný jeho matkou, kde vlastně mluvila o tom, jak vlastně Tomáš Řepka byl počat, že neměla žádný vážný vztah, že prostě to bylo jen tak jako narychlo a potom, že teda se o něj starala bez otce, ale že měla velkou podporu rodiny, jak se narodil, kolik vážil, když se narodil, protože to je důležitý a potom, jak už prostě od malička byl ve škole úplně na prd a zajímal ho jenom sport, fotbal, atletika, košíková, cokoliv dalšího a že prostě sice teda jako si udělal učňák, ale stejně všichni věděli, že z něj bude fotbalista a jak mu jako přála ty fotbalové úspěchy a všechno tohle je jako hezký, milý a tak. A pak teda jako tam psala o tom, jaký má názor na některý ty lidi, kteří se k němu vyjadřují v médiích a vůbec co o něm média píšou a tak. To bylo jako moc hezký, je fakt, že zase to bylo psaný vyloženě očividně tou maminkou a nikdo to moc neupravoval, takže tam taky bylo pár jako věcí, které nejsou úplně nezbytně nutně správně, ale nevadí, jako je to prostě aspoň autentický, že jo. No a teď teda jsem v té části, kdy už je tam měsíc, kdy pořád vlastně jako nevíme nic. Teďkon tam měl jednu kapitolu, kde měl jako věznický slovník, takže tam prostě vypsal pár slov, který
jako se používají ve vězení jako slova pro něco, až na to, že kolikrát už tam předtím zmínil slova, který tady v tom slovníku potom nevysvětlil, takže je to stejně úplně jako... No nic. Aspoň už tady trošku přestal s tím, s tou arogancí a s tím, jak je prostě děsně důležité, jak je každý strašně nadšený. Jako jo, samozřejmě tam psal, že si za ním chodí lidi ve vězení prostě pro autogramy, ale to se dá čekat, že jo, protože prostě co tam mají jinýho za zábavu. Ale aspoň už není tak děsně důležitý. Taky tam psal, že má konečně tady čas na jako přemýšlení a čas být prostě sám se sebou, což dřív nikdy neměl a ještě navíc se toho bál, takže se tomu jako vyhýbal, ale teď stejně nemá na výběr, takže jako konečně přemýšlí o tom, jaký je a o svém životě a tak. Je to celý děsně hluboký. Jako ještě budu chvíli pokračovat, protože teďkon se blíží části, kdy ho pošlou do práce, což je fajn, protože aspoň mu to zkrátí trest a on se na to jako děsně těší. A hlavně se tam blíží další intermezzo, kde jsou teda dopisy jeho a hádám, že ty jeho partnerky Káti. Takže na to jsem upřímně zvědavá, co tam bude, jak moc to tam bude jako reálně nebo jak moc to upravovali. Ale jako rozhodně to nehodlám číst celý, prostě to se fakt nedá. A má to skoro 400 stránek, má to prostě 370 stránek, takže jako fakt nemám úplně zájem o to trávit nad tím celý den a v podstatě se nic nedozvědět a jenom si potvrdit svůj dojem z řepky, který je už takhle jako hodně vzdálený a vlažný, protože prostě mě nějaký řepka jako absolutně nezajímá a fotbal mě nezajímá, že jo. Ale prostě jako... Myslím si, že já úplně se po téhle knížce nestanu jeho faninkou. Asi tak. Takže já jdu ještě chvíli pokračovat. Objednala jsem si oběd, takže aspoň nebudu muset řešit nějaký vaření. A uvidíme, jak dlouho mě to ještě teda bude bavit. Protože mě to jako nebaví, ale zároveň jako trošku svým způsobem zajímá, ale přitom se vlastně nic nerozumím, takže mě ten zájem hodně rychle opouští, protože když bych se něco dozvěděla, tak bych to třeba i přečetla, ale takhle je to takový jako tlachání o ničem, že jo? Tak jo. Takže jsem na straně 160 a mám pocit, že budu každou chvíli končit, protože prostě fakt úplně jako nevím, co mi ta knížka dává, kromě toho, že žere čas na něco, co by mě určitě bavilo mnohem víc. Ale teďkon třeba jsem tam měla to intermezzo s těma dopisama, to bylo docela zajímavý, byly tam dopisy od něj i od právě Kateřiny, takže tam byly oba dva ty pohledy, i když to bylo hlavně o tom, jak teda jako co mu má poslat a jak on jí miluje a jak je za ní vděčný a ona jak ho taky miluje. Jako bylo to moc hezký, ale bylo to takový dost jako opakující se, což se asi dá čekat, že o čem si budete povídat s člověkem, kterýho jste měsíce neviděli a který je ve vězení, takže vám toho jako nemá moc co povědět. Jinak tady bylo, že když nastoupil do práce, tak vlastně on dostal povolení pracovat v pekárně, takže tam psal, že teda chodí do pekárny, že se učí péct všelijaký věci a tak, a jak je s tím děsně spokojený, protože může aspoň vypadnout na chvíli z vězení. Což jako docela chápu. Pobavila mě kapitola, která se jmenuje Plat vězně, kde píše, že jako odměna vězňů je dělená do tří tarifů, 4 500, 6 750 a 9 000. A potom teda z celkové částky jsou ještě strhávány náklady na výkon trestu nebo soudně dané poplatky. Dále pak 30% jde na srážky týkající se alimentů, 32% na náklady na výkon. Jak jsem už psal, maximálně je to ale 1500 korun. Pak jsou další srážky a jenom 20% je kapesné. A jako on to tady přirovnával k otroctví, což
si dělá srandu, otroci nedostávali plat. Otroci neměli tu... Pane bože, no což to je jedno, ale jako jasně uznávám, že pokud ten člověk pracuje, tak si jako nějakou odměnu zaslouží, ale co by si jako představoval? Je ve vězení, dostává tam prostě stravu, je tam v teple, dostává oblečení a jako všechno, co potřebuje základního pro život, tam má k dispozici na útratu státu, takže jako fakt nevím, co by prostě chtěl za to, že teda jde někam pracovat, protože prostě to není normální pracovník, že jo? Není to normální člověk, který je normálně zaměstnaný. Takže to je taková jako zajímavá kapitola, kde aspoň jsme se teda konečně zase něco dozvěděli jako užitečného. Ale baví mě, že tady má jako že je 30% na srážky týkající se alimentů. To má každý člověk ve vězení alimenty? Protože to jako opravte mě, jestli zapletu, ale alimenty jsou na dítě, že jo, placení, nebo případně mám pocit, že možná existují i jakože na manželku, pokud se rozvedete a ona je bez prostředků, ale to má každý člověk alimenty, nebo jsou alimenty i něco jiného, protože já fakt nevím. To mě tak jako zarazilo, ale OK. Potom třeba tady teda mluvil o Vivegovi, jak jako ho strašně obdivuje, jak se vrátil do života potom, co měl ty zdravotní problémy a že on je na tom vlastně dobře, protože je jenom ve vězení, což jako ano, přesně, přesně to je správný pohled na věc. A že jako začal teda ve vězení hodně číst, protože prostě stejně tam nemá co jiného dělat a jak ho ostatní kluci na celé jako to pořád komentují, že by to od něj nečekali. Upřímně, já bych to od něj taky nečekala, ale tak co tam má dělat jinýho, že jo? A teď se tady snažím, jo, jenom abyste věděli tu výpovědní hodnotu, jo. Píše, kde jsem, 157, tak píše. Popíšu tady i celu, ve které jsem, ať mají ti, co si myslí, že tady mám VIP pobyt představu. Hned u dveří je po levé straně umyvadlo, vedle něj postel, které se říká kabrio, protože nad sebou máte volný prostor a skřínky, všechno z plechu. Hned zatím další dvě postele, dále pod oknem skřínka a dvě další dvou lůžka. Na straně je pak stůl a nechybí toaleta s dveřmi, které připomínají ohrádku. To všechno na 19 metrech čtverečních. Což jako OK, je to popis té cely, toho pokoje a co v ní je, ale jako když už chce popisovat něco a vysvětlovat, jaký to je ve vězení, tak by zrovna celu mohl jako popsat trošku detailnější, ne? Možná? Co? Nebo jako toho chci zase moc? Nevím, no, prostě je to takový, že fakt jako hodně tam filozofuje o tom, jak jako si lidi neváží svojí svobody a jak on si ji teďkon váží a jak jako ty lidi mají ty zničený životy a kolikrát v tom vězení prostě je to jenom horší než lepší a že je to jako nápravný zařízení, ale náprava není žádná. Chudáš si potom, když z toho vězení vylezou, tak ani nemají jako žádnou podporu a potřebovali by bydlení a práci a oni jako nakonec stejně skončí někde na lavice v parku. Chudáčci, že jo? No prostě... Já nevím, je to takový... No. Ještě kousek tomu dám, protože tam říkal něco o soudu, takže jsem zvědavá, co bude dalšího se soudem, ale... No a jinak, proč jsem teďkon vlastně v tuhle chvíli začala natáčet, je... Že tady ta další kapitola vlastně hned po těch dopisech, kde se právě Kateřině hodněkrát omlouval, že na ní vyjel po telefonu nebo tak, tak tady právě píše, že jako na ní hodně často právě vyjíždí a že je na ní hnusnej, protože prostě si je nejistý a neví, jestli ho třeba venku nepodvádí a tak a prostě snaží se jí od sebe jako odehnat. A potom tady jako, že by jí znova zavolal, že neví, co by jí řekl, že se stejně neumí omlouvat a tak. A co bych jí měl sakra říct? Že ji beru jako ženskou svýho života, že je mojí služkou, řidičem, kamarádem a milenkou. Hájí mě a chrání přede všema, před maléry a komplikacemi, které umím vytvořit hodně rychle, protože se často dřív rozhoduji, než přemýšlím, neustále v pohotovosti, na minovém poli. Má to zapotřebí ženská v tom nejlepším věku? A mě jako vážně zaujalo, že první popis, kromě toho, že teda je to ženská jeho života, první jakoby nálepka, kterou jí dal, je služka, potom řidič a potom teprve kamarádka a milenka. A jako služka, vážně,
Žena jeho života je jeho služka na prvním místě. Pane bože! A potom tady jako píše, že když by se rozešli, tak jako chyběla by mi svojí upřímností, kterou mi připomíná mužské stránky povahy. Jsme si v tolika věcech podobní, bla, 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 bla. Ano, protože upřímní jsou jenom muži, proto je upřímnost mužská stránka povahy. Cože? Ježiši Krista, to jsou fakt názory, tyhle, ten chlap si normálně zaslouží dostat prostě přes držku. Já jako, upřímně, já bejt jeho partnerka, projít si s ním tímhle s tím vším a potom si v jeho knížce napsat, přečíst, jak tam o mě píše, že jsem na prvním místě jeho služka a potom řidič. Tak jako ho kopnu do prdele tak rychle, že se bude prostě jako fakt divit. Jako jo, potom tady píše moc hezky, jaký měli prostě spolu skvělý vztah a prostě líný víkendy a společný vaření oběda a potom se flákání a tak, ale jako je to žena mého života, je mi služkou. Pane bože. OK, jdu ještě chvíli pokračovat, ale fakt už to nevidím na dlouho. OK, tohle bude poslední část tohle mýho pěti čtecího vlogu. Jsem na straně 201 a s touhle knížkou prostě končím, protože fakt jako tomu nehodlám věnovat víc času. Myslím si, že už takhle jsem tomu věnovala víc, než jsem původně jako zamýšlela. A jako upřímně, kdyby to psal někdo, kdo umí psát, tak si myslím, že by to bylo i zajímavý. Tím, že je to prostě psaný fakt jako přímo Řepkou a prostě jeho úhel pohledu a všechno a podle mě zásahy prostě z nějaký redakce nebo tak úplně jako minimální, tak je to takový zbytečný, no. Jakože prostě člověk se nic moc nedozví. Jinak další střípky, ještě potom tam v jednu chvíli mluvil o tom, jak po telefonu teda řeší vždycky, že jo, s tou svojí partnerkou věci, co je potřeba, obzvlášť ohledně soudu a tak, a jak ona poslouchá na slovo. On doslova použil slova poslouchá na slovo. Jak nějaký pes prostě. Pane bože, to, že on jí o něco poprosí, nebo prostě jako jí řekne, co je potřeba udělat a ona to udělá. Jako, já ne, mě tohle jeho vyjadřování hrozně rozčuluje. Pardon. Byla tam i zase kapitola psaná z jejího pohledu, když tam vlastně za ním po třech měsících jela prvně na návštěvu. A tam teda víc než tý návštěvy bylo zase její pohled na věc a na média a tak. Ale jako jo, bylo to hezký, ta aspoň píše trošku inteligentně. Ne, že by on psal úplně jako hloupý člověk, to ne, ale prostě je to takový fakt. No, jinak další střípky, co mě teda poslední jako zaujaly, tak je kapitola Moje knihy, kde píše: měl jsem štěstí, že většina mých předešlých knih se stala bestsellery. Bestsellery! Ha! Život píše můj příběh natolik barvitě, že je o něj zájem a nakladatelé to vědí. Nejsem spisovatel, přesto mám na svých křtech a autogramiádách narváno. A to, že má na svých křech a autogramiádách narváno, nevím, co je na tom pravdy, ale nebudu to rozporovat, protože to, že je pro některý lidi prostě celebrita, má své fanoušky, znamená, že bez ohledu na kvalitu té knížky ty lidi tam přijdou, aby od něj měli ten podpis, že jo? Takže to jako, to mě nějak netrápí a to je v pořádku, jenom jsem si teda našla ty jeho skvělé knížky na databázi knih, takže kromě toho, že každou z jeho čtyř knížek, plus teda diář, ale ten nebudeme počítat, z jeho čtyř knížek, vydalo jiný nakladatelství, což asi hodně vypovídá o tom, jak tady píše, že nakladatelé to vědí, že je o jeho knížky zájem. No a pokaždý, když nějakou napíše, tak ho ten nakladatel zase jako vypustí a nějaký další si ho vezme pod křídla. O čem to asi vypovídá, že si ho nenechají, že prostě jako nechtějí vydávat další jeho knížky. O čem? Jinak první dvě knížky tady jsou vždycky psané ještě s dalším autorem, spoluautorem, předpokládám, že hlavním autorem. A ty poslední dvě, teda včetně týhle, jsou jako jeho vlastní dílo. A vezmeme to teda postupně, jo. Jeho první knížka, Rebel, osobní zpověď Tomáše Řepky, od teda Karla Felta a Tomáše Řepky, má 67% na
databázi knih a to vydalo Otovo nakladatelství. Potom druhá je, mám pocit, že tahle. Děkuju. Tomáš Řepka a Jana Cíglerová. Ta má 39%, ta už je prostě v šedých číslech, jak to má databáze barevně odlišený, že jo, červený jsou nejlepší, modrý jsou střední, šedý jsou ty fakt hrozný. No tak tahle už je šedá. A tu vydalo nakladatelství XYZ. Potom Kapitán na kdyby nehraju, to už teda napsal sám Řepka, to má 24%. A to vydalo nakladatelství Kosmopolis. A teď teda máme tady skvělou novinku Deník ze dna, který teda samozřejmě napsal taky sám Tomáš. A ten už má jenom 21%, což jako asi o něčem vypovídá. A to teda vydalo nakladatelství Brána. Takže 4 knížky, 4 různí nakladatelé a jako fakt hodně sestupná tendence těch hodnocení, takže... Ne, že bych mu do těch jeho bestsellerů chtěla kecat, ale možná by se měl podívat, jaký jsou potom reakce na ty knížky. Protože to, že si to někdo koupí, ještě neznamená, že je to dobrá knížka, že jo. Dobrý jméno prostě táhne. A dokud si ty lidi neuvědomí, že je to hrozný, tak prostě jako si to kupovat budou. No a další střípek, poslední už teda, je na straně 201, což je teda poslední, no 202 jsem jich přečetla, takže předposlední stránka, co jsem přečetla z téhle knížky, kde píše o médiích, o tom, že zase prostě někdo jako na něj měl keci v médiích a potom, že ho dokonce vyfotili v té pekárně, jak pracuje, takže bude ty lidi žalovat, protože on nedal svolení s takovýhlema fotkama být zveřejněný a tak. A píše o každé štětce si přečtu, že má úžasnou kariéru, tělo i nápady a jak je šikovná, že ojebává a okrádá své manžely. Každá showbiznisová nula se může vychcet uprostřed Václaváku a napíše se, jaký to přitom slušelo. U mě bulvár na respekt zapomněl, staví mě daleko za tato košťata a má pocit, že se nemůžu bránit. Všechno má svoji mes a přes své chyby, které jsem udělal, jsem dokázal pro český sport a lidi tady stále ještě víc než někdo, kdo si nechá 5x operovat kozy. Jsem to já, kdo jim prodává celý náklad a na kom vydělávají. Já bulvár nepotřebuju to, oni potřebujou mě. Takže to je další ukázka zase toho jeho přístupu, jak on je jednička, on je nejdůležitější a on je ta největší hvězda. A jako nebudu se hádat o tom, že bulvár píše prostě všelijaký hrozný věci a já bulvár absolutně nečtu a odmítám. Ale zase tohle z toho povyšování, že prostě on pro český národ udělal tolik a že jeho bulvár potřebuje a on prodává celý ty náklady. To je tak trošku blbost, že jo? On je prostě pitomej fotbalista, který zajímá dost lidí, ale rozhodně nezajímá všechny lidi a prostě... Tahle jeho arogant... Ježíši Kriste. A on bude tvrdit, že je jako plachej a milej a strašně citlivej a tak. Jako možná je, ale zároveň je to taky arogantní hovado. No, takže prostě to už je teda všechno z téhle knížky, víc už jako fakt číst nepotřebuju. Dostala jsem se za půlku, což si myslím, že je rozhodně jako chválihodný. Možná si ještě přečtu epilog, abych měla jako takový to uzavření, že jo. Tak jo, tak já si ještě přečtu epilog a ještě vám teda řeknu nějakou poslední finální myšlenku. Asi tak o 2 minuty později přečetla jsem teda epilog. A v epilogu je to o tom, jak je zrovna ve Středozemním moři na nějaký jako obří lodi se svojí teda partnerkou a jak si toho teď váží, protože prostě konečně jako ví, jakou cenu má svoboda a jak je to důležitý a jak nemůže brát nic jako samozřejmost a jak si váží lidi, kteří kolem ní jako stáli a kteří s ním zůstali napříč prostě vším tím, co zažil a jak jako on sám uznává, že to vězení potřeboval, aby pochopil sám sebe a je vlastně celý teďko napravený a strašně hluboký a filozofický. A jenom úplně poslední kousek. Těžko bych totiž na svobodě pochopil sám sebe. Až ve vězení se mi to povedlo. Musel jsem schořet, abych mohl vstát. Abych dokázal ze všeho toho zla, co jsem zažil a chyb, které jsem udělal, vytěžit něco smysluplného a užitečného. Jen díky tomu vím, že po nekonečnu je ještě 9.
Tomáš Řepka. Upřímně nechápu, co tou poslední větou chtěl říct. Po nekonečnu je ještě devátá. Co devátá? Jak to jako, co? No nic. A to už je teda opravdu všechno k téhle knížce. Vtipný je, že teď si někteří kolegové v práci chtějí půjčit, protože to chtějí taky zkusit přečíst, takže jim můžu zcela bez problémů tuhle knížku jako asi i věnovat. Protože já ji rozhodně znova číst nebudu a dočítat ji nebudu, už ji fakt jako nepotřebuju nikdy ani vidět. Ačkoliv ještě vlastně ji budu potřebovat ukázat ve videu v knižním povídání, že jo. No prostě takhle. Já na Řepku žádný jako výrazný názor neměla ani před čtením téhle knížky, protože prostě on a jeho sport a jeho všechno jde úplně mimo mě a bulvár a všechno ostatní prostě nečtu a nezajímá mě to, takže cokoliv, co se tam o něm probíralo, vlastně jako jsem vůbec nezaznamenala. Tahle ta knížka mi pomohla udělat si na něj názor takovej, že je to arrogantní hovado a že možná jako by si měl trošičku zamyslet nad některýma věcma ve svém životě, třeba nad přístupem k ženám, ale zase na druhou stranu, pokud to jeho ženám vyhovuje, tak asi jako v pořádku, že jo, každý jsme jiný. A jako tuhle knížku rozhodně číst nepotřebujete. Myslím si, že by vám nic jako extra nedala. Vzhledem k tomu, že o fotbalu a tak je tam toho pomálu, tak si myslím, že ani jako většině jeho fanoušků fotbalových by to jako nedalo vůbec nic, protože jako proč? A myslím si, že co se týče nějakých informací o tom, jak to teda v českém vězení jako vypadá a funguje, vám to taky moc nedá, protože prostě těch informací je tam pomálu a mezi tím je spousta úplně zbytečných keců. Takže jako pro koho je tahle knížka nějakým způsobem přínosná? Možná pro Řepku, že z ní bude mít nějaký prachy zase? Zase další pohlazení ega, že si to někdo koupil? No prostě, nevím no. Za mě jako rozhodně tahle knížka prostě bude nedočtená, takže dostane na Goodreads tu jednu hvězdičku, což dostávají všechny nedočtené knížky a tím jí možná ještě to hodnocení trošku stáhnu. Což je docela jako škoda většinou, když už takhle hodnotím jednou hvězdičkou nějakou knížku, tak to nemá na výsledný hodnocení žádný vliv, protože prostě těch hodnocení je tam hodně a jsou třeba vysoký, takže to, že já ji nedočtu a dám jí jednu, je úplně jedno. Tady úplně nevím, jestli bych ji neměla spíš smazat jako nepřečtenou. No což to je jedno. Prostě nečtěte to, fakt to za to nestojí a nevím, kolik stále, protože jsem jí dostala jako dárek, ale hádám, že kolem 300 to určitě bude a budou to vyhozený peníze, fakt jo. Na druhou stranu, mohlo to být horší. Jako je to překvapivě o stupínek lepší, než jsem čekala. To tomu musím uznat, že jako mohlo to být horší. Tak jo, takže to je všechno. Já doufám, že vás tenhle ten mini čtecí vlog z mého křesla bavil a tak, mějte se krásně. Ahoj.